závodu s číslem 86 je právě Lenka Šlávíková, která by si mohla říct o ten přímý postup, jak jsem říkal, první dvě z každého běhu a další dvě musí běžet na čas. Tak, 32, 24, než čas na postupku. No, Šlávíková a Mezuljaníková, taková je situace momentálně po prvém kole. Na třetím místě s číslem 321 běží Veronika Anosová, Marván Vítkovic. Blížíme se k metě 400 metrů. Tak není to rozdělení to příliš rychle. 1.06.23. Určitě se bude zrychlovat závěrečné kolo. Pořád je tam ještě 5 kandidátek na ten přímý postup, když obě favority jsou na čele Šlávíková, Mezuljaníková. Teď se tam dopředu dostává s číslem 321, to je Rosová, která se hlídá třetí příčku. A je tam jen Mejstříková. Tak uvidíme, blížíme se... Pojď, Lenko! 6 místovků, 1,40. A už tady máme závěrečný 150 metrů. Mezuljaníková se teď posouvá dopředu. Rosová. Tak Rosová se dostává na druhou příčku, Šlávíková za tím nestačí. Mezuljaníková si běží pro vítězství. Rosová je druhá.